Dobrý den, dámy a pánové, já vás zdravím, vítejte u dnešního videa. A dnešní video je, jakož jste si jistě všimli, ze hry Zoo Tycoon 2. OK, takže rovnou začneme, máme tady profil Mega Markus a dáme si play challenge game. Doufám, že jste si všimli mýho novýho intra, který jsem udělal. Máme si tady průměrný grassland a ne, já jsem si zapomněl navolit nějaký peníze, takže teď to budeme mít málo peněz a to jsem nechtěl přesně. Teď potřebuju odejít jenom do hlavního menu, escape, return to main menu, nechci to ukládat, return to main menu. Jo, takhle, continue, play challenge game a grassland medium, ok, a teďka si tam dáme nějaký peníze. Podaně peněz chci, co nejvíc. Jinak doufám, že teďka už to půjde v pohodě, protože předtím mi to padlo. Ničeho nic. Tak to už to bude, myslím, že tady je nejvíc. Milion dolarů, asi jo. Uvidíme. Ještě to běží, takže tak. Dolarů. Dobrý, to běží i přes milion. Jestli se teda zastaví. 10 milionů. Já nevím, jestli nám bude stačit milion. Ale bude nám stačit, dáme to do milion bez. Do mega a půl. Tak. To tam necháme a jdem. OK, a takže asi rovnou začnem. Postavíme si rovnou první výběh. Ten není tady, ten je tady. Že? Jo. Takže tady ten malej. Co máme za zvířata? Gazely, pštrosy a osel? Mus? Co je mus? To je... Jo, všem, co to je? Telos? Takže nevím, jestli si tam dáme tyhle ty dementy. A nebo losy, dáme tam tady ty ptáky. Teď v konci nemůžu prostě vzpomenout, jak se to říká, ale doufám, že jim bude stačit ten malej výběh. Tak. Doufám, že to nepřeskočit, jo. Postav sondy. Tak. Ne, to už je špatný zeď. Tady to by mělo stačit, myslím. Tak. A budeme potřebovat bourat tady ten kus platu a dát jim tam branku. Jo. Branku dáme také sem. Je tam branka. A díme tam, počkej, kde žijou? Co to je? Temperate forest, ok. Takže musíme jim tam dát temperate forest. Což je tohle. Mám den. Snížíme si ten brush. Tak uděláme jim tady takovou rovnatou plochu. Myslím si, že bychom jim tam mohli dát i tak trošku vody. Třeba to nejde zmenšit. Tak jim to dáme takhle tady. A takhle. Tady by mohly mít nějaký květinky. Vygeneruje se tam něco.
sakra. To jako nejsou no, v tom temperate forestu žádný strom. Tak nějaký najdem. Temperate forest je. Jsou velký pěkně ty stromy. Takže dáme tam. Dáme tam. A ještě ženskou, aby to bylo pár. A teď tam dáme nějaký žrádlo, co to je. Jak to je nějaká hračka. Jídlo, co žerou, to je. Budeme potřebovat, tohle jen tam dáme, to by mělo stačit. Nebo tohle. On letí na strom. Tohle. No, že neumí. Já vím, že neumí plavat. Proč ho tam dáváš? Co to je? Co ti je? No, já vím, že neumíš plavat, tak tam nelez. Jsi asi postižený, nebo já nevím. Přestaň. To stačí. Teďka budeme potřebovat nějakého ošetřovatele, zookeeper, ok. Maintenance worker, co dáme jednoho, a educator, ok. Tak, to by bylo, a teďka sem potřebujeme hodit nějaké věci pro zákazníky, jak se říct. Jo. Takže ještě sem dáme nějaký soda drink stand, nebo se, jak se to jmenuje. A co je tady to? Jo, to jim můžeme dát takhle. Takhle před to, ale tam se to nevejde. To je jedno. Tak sem dáme ještě tohle. A třeba. Jo, stánek, to bychom mohli dát takhle sem. Hnedka ke vchodu. Tak. Aby to mohli hned přijít, budou potřebovat ještě nějaký bankomat, to znamená, že ten jsme mohli dát takhle tady a uděláme tady takový, dá se říct, náměstíčko, jakoby, kde si ty lidi třeba posvačej a tak dále, protože to nechci dávat tady jenom tak. I když jsem byl malej, tak jsem to hrával a dal jsem to tak. Takhle přesně. Tak, paráda. Teď budou potřebovat nějaký lavičky, to znamená, že jim sem dáme takhle a takhle. Potom tady budou potřební koše, co znamená, že sem dáme dva. Sem dáme jeden k tomu. Kangaroo, bolci, ride, ok. Dáme sem tyhle lavičky ještě, který dám takhle tady a tady. A jeden koš dáme sem. Ok, tady to je, co to je? Donation box, jo, aby přispěli. To mi zní jako dobrý nápad, takže by se to mohlo dát. Donation box sem. A tady dáme pro děti toho klokana. Co se nám to povede? Možná mám peníze, co? Kde vidím peníze? Mám peníze. Kam ho mám dát? Ne? Click to select and in place kangaroo bones to write on which small children can sit the bones. A ok, ale... Jo, musím to vyzkoumat, nebo něco takového. Chápu. Takže tady uděláme ještě takhle tohle. Doděláme to tady. Dobrý, takhle tady. Jo, to je pěkný. Teďkon. Uděláme ještě jeden výběh. Akorát tady ten strom mi tady vadí. Tady nemůže být. A uděláme, co to ještě máme teda za zvířata? Máme ještě toho losa, bychom sem mohli dát. Každopádně. Ne, dáme sem ty gazely. Ty gazely. Ty dáme takhle sem. To bylo potřebovat hodně místa, pravděpodobně.
takže to ne, to je až moc daleko. Tak tam jen takový běh. A ještě takhle to mají třeba vzor těch restaurací. Nebo já to tak znám aspoň, co je zníme podrozecky, co se hrajou. Tak, dáme takhle tady vstup. Podívám se, kde ta gazela. Jo, biome savana. Takže najdeme si savanu. Savanu, desert, krásný. Savana. OK, takže tady naházím savanu. Tak, tady si dám tohle. Snad se nám tady udělá nějaký stromy. Nebo si celý jsem to mohl udělat s tímhle. Tady bys... Jo, paráda. Já teď jsem si zničil ten strom. Jo, dobrý, máme strom. Potom mi šlo tam dát strom. Tak, deep water. Takže tady jim dáme vodu. A hodil bych se tam, takže raz, dvě holky a dva kluky. Paráda. Teďka nějaký menší domek. Small wooden shelter. To myslím, že by mohlo být tu. Tu. A nějaký... Nějaký pípetin za něco snad přinese. Nebo tam hodíme, předělíme to. Dobrý. Jo. Ten tady bude. Tak tam potřebujeme jednoho. Tohle ještě. A to tady uklízí a dáme tam ještě tady toho, průvodce. A nějaký hračky, můžeme dát nějaký hračky, ne, tady to musím ještě vyskoumat. To je mrkev, OK. Co žerou? Chci vědět, co žere ta zala. To je docela důležitý, jako, a mě by zajímalo location, no OK, ale co mám dát jídlu? Prosím vás, pojďte někdo. Podle mě bude jíst gazela ceno? Co? Řekněte mi to. Ceno? Prosím, manželov ceno. Takže zkusíme tady najít zvíře. Animals, ok. Gazele, někde tady je gazel. Gazel, nebo jak se to píše? Gazel tam jsem, ok. Genus, gazela, species, zvědělám. Conservation status, to nepotřebujeme. Potřebuji vědět, co žere. Neřekneme to někdo? Ne. Skvělý. Potřebuješ napít, já vím, že potřebuješ napít. Tak já vám tady dám ještě vodu. Ještě si napít. Tady vám dám ještě vodu. Tak to tady. Je. No a snad to žerou. No teďko, co žerou, to jo. Bude zajímavé, co je ten. Oni to tady mají to žere, nebo určitě? Nevím, prostě. Jo, ale žere to seno. Takže tak. Tak, zkusíme dát něco k jídlu sám. Salát, žeby, gras a on jim tam jde už dál. Jo, dá. No tak v tom případě jsme to zjistili. Jsem by se mohl dát ještě nějaký zvířata. Nepotřebujeme víc místa. Stačí. Tak. A pak si tady už tu uděláme tady třetí zvíře, tak bude tohle. Já si tady nastavím ještě vstup. Vyšší. Nebo ne, tady, co si pamatuju, tak se tady dá udělat reklama, myslím. Za building, co? No. Třebujeme
udělat reklamu nějak. Myslím si, že... Bude, ještě si pojmenujeme zoo. To se bude jmenovat... Markusova zoo plná objevu. Doufám, že se tak píše. Tak, Markusova zoo plná objevu. Paráda. Teďko. Co tady ještě to? Kolik je hodin? Vidím někde, kolik je hodin? Nevidím, co? Každopádně už jste zkusit projít po zoo. OK, takže jdeme. To je luxusní střílečka tady. To vám řeknu. A jak můžu jít dopředu? To nemůžu. Jít tam. Tam. Je to si srandu? Já už jdu. Takže dobrý den. Proč tady sedí ty jednoty? Podměte se. To mě zajímá. Čau kámo. Tady nic. Co? Tady jsou ty papouškové nebo co to je. Můžu dovnitř? Díky. Čau a čekejte, se vás vyplatím. Hop. Díky. Tak, tohle už nechci. Co to? Čekaj, čekaj. Je, já ho můžu vyčistit, tak to paráda. Kam teď? Sem? Jo. Jdeme se podívat. Na... Takhle. Otevřít bránu. Zavřít bránu. Tak, paráda. Kde máme gazely? Tady. Jmenuji se paráda. Ty bych se chytal. Co jsi ty? Taky ty taky pohledy. Asi nemáš náladu nebo nevím. Co máte zavnitř? Seno, paráda, takže mi přijde, že fakt žerete tohle. Seno, co dál tady máte? Otevři. Zavři garáž. Dobře. Můžu jste něco koupit? Doufám, že vyhazujete odpadky. Teď já ne. Doufám, že jim tady nečaruj železo. Můj zoologický. To ani neskoušej. Dobrý den, jeden, co ty tady prodáváte? Párek v rohlíku. Děkuju, a to byl můj? Jeden párek v rohlíku. Tak nic. Můžu vlíct na ten záchod? Co to je? Má. OK. Nebo. Vlaze do tý zmenu, nás tam ztratí. Co to tady? Ještě, co to je? Aha, on je tady. Jo. Takže ještě se podíváme, co tady máme. Mapu. Paráda. Takže ještě bychom si v dnešním díle mohli udělat nějaký ten výběh pro losy. Nebo no, jak se tomu říká, nevím, jak to říct. Ale podle mě tam asi jim dáme tady ten plot. OK, takhle. A tady bych to napojil ještě na Titan. A tady budu muset udělat dvojitý plat. Tak. Tady nechci dát dvojitý plat. To nevá. Takže losy jsou velký zvířata, losy potřebují velký výběh. Tak. Teďko. Biom potřebu. Co to je? Boreal Forest, OK. Savana, Scrub, Temperate, Tropical, Tundra, Wetlands, Alpine, Boreal Forest. Děláme jim tady Boreal Forest. Tak. Dobrá. Nějaký lesík by tady potřebovali. Tak, dobrá. A nějaký smrky. Nějaký. Tak. A fence is blocking the balsam filter. Jo, to bylo, jak mi to udělalo. Tudy. Mě to nezajímá, že potřebuje víc místa. Já jsem jim tam na hodně místa. Myslím.
Ička sem dáme, to je raz. Ještě kuka. Bylo potřeba to určitě někde bydlet, to znamená, že jsem tam dal tohle. To, ale chci to přesunout. Tohle zbořit. Čekejte, dá se to dát sem? No. Ten, tak dáme jen to takhle sem. Nějakou vodu jim tam dám. Aby se mohli napít. Tak. A teď u mě nějak zase nedochází, co žerou. Takže sem dám ještě jednou zoutýpra. A ten se snad dá něco žrádlo. Budeme sledovat toho zoutýpra, jak sem dává žrádlo. Nedává? To je bordel, Fizo. OK. Co můžeš rád zase los? Co je los? Judiš, běžel? Hej, no. Branches? Co je? Ukaž. Dáme jim tam také trávy. Snad se žijou trávy. Nevím, snad uvidíme. To je jedno, takže já si ještě vyfotím, abyste měl všechno pořádně nafocený. Tak. A to by bylo všechno pro dnešní díl z Zoo Tycoon 2. Mějte se krásně, skvělé vás a čau.